Dobrý den, vážení spoluobčané. Opět bych vám chtěl přiblížit některé události, které městská policie v poslední době řešila. Začal bych hned událostí, která se stala 29.11. těsně po půlnoci, kdy bylo městské policii oznámeno, že je pokus o vloupání do jedné z prodejny v Chelčického ulici. Hej, stát, stát! Zastav! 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 Co tam dělali? Otoč se k tomu, ti říkám! Obleckem! Otoč se! Nic. Zrzadu. Druhou, ruce, zbraně nějaký. Na místě viděli odcházet dvě osoby, tyto osoby zadrželi, jedna byla poměrně vážně zraněná na ruce, byla nalezená rozbitá výloha a odcizené některé věci. Jdeme tam k tomu. Pro podezření z trestného činu byli dva cizinci předáni policie České republiky k dalšímu šetření této události. Další událost, kterou řešila městská policie, byla 2.12. Strážníci byli přivoláni do městského úřadu v Budovcově ulici, kde na zemi ležela jedna žena. Tato žena z Písecka v 8.40 měla již 3 promile alkoholu v dechu. Co jste pila? Půjdete s náma? No to půjdete. Žena na místě budila veřejné pohoršení a nekontrolovala své chování a jednání, proto byla následně převezena na záchytku do Českých Budějovic. Událost se dále řeší a veřejně bude uložena pokuta. 5.12. v 13.30 přijala hlídka městské policie oznámení o hořícím vozidle ve Švantlově ulici. Hlídka na místě zjistila, že z vozidla se kouří, jde z něj dým a v prostoru přístrojové desky šlehají plameny. Hlídka za pomoci hasících přístrojů, které máme ve svých vozidlech, se jí podařilo oheň uhasit a byl na místo přivolán hasičský záchranný sbor, který vozidlo uhasil a událo dále šetřil. Na závěr bych vám chtěl popřát klidné a pěkné Vánoce a do nového roku vše nejlepší, hlavně štěstí a zdraví.